krásné. Jedna, ne.
netuším, ale no mohla jste pak to že jsem tady náhodou, nebo že nevíte, kde se tady jsem vzal, že jsem mě tady nakreslili, že jsem se tady vyskytl. Jsem opravdický. Vrátil jsem se. Všichni z vás si pamatuju. Myslíte si, že Mikuláš je tak pořád na obrázkách vašeho Josefa Lady, nebo co? On je taky opravdový. A co anděl, že tady lítá v pověcí? No dneska tady máme Cuka. No dneska je toho svatého Mikuláše, nebo co? No tak jsme se zase srazili na zemi, je tu zima, to je hrůza. Pro mě to je k nevydržení. No nic, no. Zase máme nadělovat, nebo co? No ale musíte přejít přeze mě a přes tu moji bandu tady těch ochechul, co tady mám z Loňska. Trošku mi přibrali chlapci, no tak nevadí. Dneska trochu zhubnou.
No, dřív než začneme, tak zase tady mám nějakou krabici připravenou, nebo co. Ona zase není moje, no, ale tak myslím si, že andělci by měli být napřímu, tak pojďte si pro zásilku. Prosím, nezáleží, co tam je. Co má krásné přání, no, tak to jsem zvědav. Možná si nějaké přečtem, co z toho vyleze. Malý andílek to bude hlídat. No a my se připravíme na tu nadělku. Co, anděli? Nechujeme. Ale my jsme máme tady úplný seznam hodných dětí. Ale když to zlobili, tak si to tady zodpoví u Hucera. No, tak to je taková domluva zase. No tak co, anděli? Tak jdeme na to? Ty brďo, pozemská technika, to je výmysl teda. No anděli, počkej, kde mám tady svojho čerta? Čerte, seznam, pojď. Čerte, no přines mi seznam, já vím, že ti je zima, no ale sem dojdeš, ne? No. Tak, já jsem taky připraven. Taky? Tak to spustíme. Tak, já si tady pozvu tady tři kluky Kuchtíkovi. Kamila, Nikolás a Ladislav. Jo, jsem tady připravený hnedka, no teda. Tak, a jste jenom dva, kdo máte třetího? Je nemocný. Tak, kluci, byli jste hodní. Jo, nemocný. Jo, ale kecáte. Ne. Tak kluci, takže máme tady připravené dva balíčky a bratřičkovi vezmeme ten třetí, jo? Čertice. Jo, tak se zlobíte, jo? No my bereme i mladé 4 měsíce, no mi říkejte, že nezlobí, no to bych chtěl vidět. Tak a další přijde Bihariová Andrea, Písková Michaela a Kuchař Kaj. No zatím ti to jde dobře, ne? Ne. Slíbíš nám to? Tak, pojďte holky za náma. A máme tady Editku? Emily. A závodová Editka? Jo, tady v kočelu. No, a tady máme napsané, jak je Ondřej šikovný. Školkovské zlatíčko, se mu říká. No. Tak, si vem od Mikuláše balíček. Tady máme Wolfíkovou Teresku. Tak, vem si balíček od Mikuláše. Děkuju. Prosím. A Milo. Karolínka. Co, chceš si básničku? No ty jsi šikovná, tak si byš tady zapomněla. Daniela, Viktorie a Nikolka Michrinovi. Tak holky se nás asi bojí. No, taky jsem to chtěl říct zrovna, anděli. Tak si zavoláme Emičku, Teo Charisovou, Ondrušíka, Pavla, Dominika a Jakuba. Ondrušík, Pavel, Dominik a Jakub. A Emička Teo Charisová. Kde pak vás máme, děti? Tak pojďte za náma.
Mikulášovi, že se vztekat nebudeš? Vítek se nás bojí, tak dostane balíček. Mámo, budete po pekle. A přijde i Langerová Verunka. Určitě sestřička od Davidka, která maminku určitě nezlobí. Davidku. Davidku. Lucifer tě volá. Mikuláši, tak co, dáš balíček aj zlobivci, no? Jak to uděláš teď? Je to můj?